Čau, v dnešním videu se podíváme na to, jak docílit zvuku jako v kině a zároveň být schopen připojit chytře mobil či tablet k tomuto zařízení a použít tak streamovací služby jako YouTube a Spotify. A zároveň nebyt limitovaný nějakým úzkým portfoliem reproduktorů či zařízení jako například u různých systémů jako je Sonos a tak dále. V tomto případě nám pomůže k tomuto právě receiver, který můžete vidět, je to Pioneer VSX832, takže se mrkneme, co umí, co se do něho dá zapojit a jak to celé funguje. Tak jdeme na to. Tak pro začátek, když jsem říkal ohledně Sonosu, když to s tím srovnám, tak vlastně Sonos nabízí reproduktory, které mají vlastně ve svých střevech jak membrány, které vlastně hrajou, ale zároveň veškerou elektroniku, co se týče vlastně připojení Wi-Fi, Bluetooth a tak dále. A tohle zařízení, konkrétně ten receiver Pioneer, má tohle mozkovnu, nebo ten hlavní svůj mozek u sebe vevnitř. A jednotlivé reproduktory, kterou si k tomu chcete dokupovat, můžou být jakékoliv velikosti, to portfolio je velmi velké. A zároveň jedná se vyloženě o hloupé reproduktory, které jsou vyloženě napojené na dvoulinku, která vede vlastně jenom zvuk, nepotřebuje ani elektro, tak jako Sonos, který musí být na 220, ale zároveň jede bezdrátově. Tak v tomto případě zase ten reproduktor musí být připojený na drát, který vede vlastně ten zdroj zvuku. Když to shrnu, tak oproti Sonosu, tahle ta krabička je vlastně mozkem celého systému a vy už si můžete jakýmkoliv způsobem dokupovat veškeré reproduktory, ať už jsou centrální, přední stereo, nebo zadní nějaké efektové, nebo dokonce 7.1. V tomto případě se jedná o receiver pro 5.1 zvuk. Co se týče základních parametrů tohoto receiveru, tak jak jsem říkal, jedná se o 5.1 receiver, což znamená, že jste schopni napojit přední dva reproduktory, který centrální reproduktor na dialogy a zadní efektové dva reproduktory plus basovou složku, takže jste schopni připojit i subwoofer, takže basový reproduktor. Co se týká výkonu na kanál, tak tenhle receiver nabízí 130 W na jednotlivé kanály, takže podle toho můžete kupovat i jednotlivé reproduktory s tímto výkonem nebo ideálně příkonem. Co se týče předního panelu a konektivity obecně, tak zepředu máte USB vstup na různé flashky nebo disky a podobně. Samotné velké ovládací kolečka, které slouží vlastně k ovládání hlasitosti a přepínání mezi jednotlivými kanálami. Další jednotlivá mechanická tlačítka, samozřejmě veškeré funkce můžete ovládat stejně tak i přes dálkový ovladač. Napojení na sluchátka, takže 6,2 jack na vlastně studiová sluchátka a vstup na mikrofon, který je dodávaný v balení, který když umístíte vlastně do středu místnosti, tak receiver je schopný si na základě pouštění bílého a růžového šumu zjistit, jak na tom je celková vaše vlastně místnost a nastavit jednotlivé reproduktory, jejich leveling na ideální hladinu tak, aby hrály co nejlépe ve vaší místnosti. Receiver disponuje samozřejmě také i bezdrátovým připojením přes tyhle dvě antenky, takže připojení přes Wi-Fi. Podpora Wi-Fi jak 5 GHz, tak 2,4 GHz. Jste schopni používat i AirPlay pro Apple zařízení, stejně tak Chromecast pro Android zařízení a streamovací služby jako Spotify, Amazon Music a tak dále nepřeberné množství. Plus samozřejmě disponuje Bluetooth připojením na konkrétní zařízení. Co se obrazu týče, tak podpora 4K při 60 Hz. 3D podpora samozřejmě videoformátu plus high-res audio a v nepřeberné řadě dalších různých podporovaných formátů je taky Dolby Atmos. A v tuto chvíli se mrkneme, co všechno můžete připojit ze zadní strany, jaké jsou tam veškeré vlastně připojovací body. Zezadu tedy mnoho konektorů pro připojení, vyjmenujeme ty nejzákladnější, ty nejhlavnější, což jsou tady ty 4 HDMI vstupy plus jeden výstup pro televizi. Napojení na optický kabel, možnosti napojení na antény, připojení k internetu přes ethernetový kabel a veškeré napojení na jednotlivé reproduktory. Verze HDMI v tomto případě jsou 2.2, takže vysoké rozlišení 4K při 60 Hz, jak jsem říkal. A podpora všech těchto vstupů přes HDMI CEC, což znamená, že když tato funkci aktivujete, tak při zapnutí jakéhokoliv videozdroje nebo právě tohoto zařízení se automaticky zapne i daná televize, ke které máte zařízení připojené. Tak, teď pro ukázku, jaké máte možnosti připojení různých reproduktorů, co konkrétně využívám já doma, tak si ukážeme.
na chvíli dám receiver pryč. A co se týče zadních reproduktorů, jak jsem říkal, tak využívám repráky od značky Quadral. Ty můžou vypadat takto, takže jedná se o vyloženě hloupé reproduktory a zvuk vůbec není závislý, jak už jsem říkal, na chytrých technologiích uvnitř reproduktoru, ale je to vyloženě čistá fyzika, takže jakým způsobem a jak moc zmáknutě mají udělané to saší, takže jednotlivé ty regály pro ty reproduktory. A celkově je to vlastně o objemu toho vzduchu uvnitř reproduktoru, které ty membrány rozvibrují a tím vzniká ten daný kvalitní vzduch. Takže tohle byly možnost zadních reproduktorů. A co se týče předního reproduktoru, tak ten využívám od značky Magnat, konkrétně SuperME Monitor 202, které jsou daleko větší a mají prokreslenější, výraznější hloubky tónu a podobně, ideální pro nějaké stereo napojení a zároveň pro to domácí kino. Takže zase se jedná o pasivní reproduktor bez nějakých chytrých zařízení uvnitř. Zase jenom dvoulinka pro propojení s receiverem, bass reflex, vevnitř výhybka pro rozdělení vlastně zvuku pro tweeter a středobas a tím to zhasne. Poslední možností, ve které vy máte otevřené ruce, co se pořízení repráku týče, je právě ten subwoofer. A ten vám jako poslední teď ukážu, který používám konkrétně já. Je trošku větší, tak uvidíme, jestli se nám vleze do záběru. Tak, takže basové reproduktory jsou opravdu velké. Potřebuji rozhýbat velké množství vzduchu uprostřed, takže velké přední membrány. Jedná se konkrétně už o aktivní reproduktory, protože zesilovač v receiveru už by na něm nestačil. Takže ze zadní strany mají vlastní zesilovač, můžete nastavování crossoveru, co znamená, že si můžete určovat, jak moc hluboké tóny mají hrát a v jaké hlasitosti, připojení potom na jednotlivé cinče, vypínání a zapínání. Takže těchto reproduktorů je taky nepřeberné množství, které můžete využít pro své domácí kino. Takže pro představu výkon této celé sestavy je nějakých 675 W. Jo, takže samozřejmě můžete s tím rozbít barák, ale zároveň má to plnou dynamiku a nejste omezení prostě celkovým výběrem jednotlivých reproduktorů. Je to vyloženě na vás, kolik do toho chcete vložit jednotlivých peněz a jak moc výkonné reproduktory, případně jejich velikost, potřebujete mít doma. A na závěr ještě srovnání s předchozím videem, kde jsem natáčel reproduktor IKEA Symphonix, takže chytrý reproduktor z řady Sonos, který vypadá nějakým způsobem takto, takže pro představu jeho velikost versus Quadrály, středobasová membrána, tweeter, bass reflex, jak jsem říkal, veškeré zesilovače a chytré zařízení jsou přímo v tomto reproduktoru versus tento. V tomto případě to zajišťuje právě zesilovač Pioneer, ale pro představu, jaké jsou právě rozdíly a možnosti jednotlivých reproduktorů, ještě když to na závěr srovnám tady s tímto magnátem monitorem. Takže asi takto pro představu. Tak pokud se povede, uděláme si nějaké zvukové srovnání, co se týče Symfonisku versus tady té celé repro soustavy, kde budete mít možnost nějakým způsobem si srovnat jednotlivá zařízení. Takže závěrem zhrnutí nějakým způsobem, tento receiver je tedy mozkem celé domácí repro soustavy, má podporu Bluetooth, AirPlay, HDMI 2.2, podpora 4K při 60 Hz, podpora Google Chromecast, podpora streamovacích služeb jako je Spotify, YouTube Music a další, podpora připojení na Wi-Fi, podpora připojení stejně tak i na Ethernetový kabel, a nepřeberné množství možností připojení jednotlivých repro soustav veškerých možných značek. A v neposlední řadě podpora 130 W na jednotlivé kanály v režimu 5.1. To je co se týče receiverů pro dnešek všechno. Pokud máte jakýkoliv dotazy, klidně napište. Pokud se vám video líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit. Koukněte taky na předchozí videa po kliknutí na odběr. A uvidíme se u některých dalších videí zase příště. Tak se mějte a čau. Ahoj.
To je pro tohle video všechno. I like to love you, love you.